pojď mít z letná, to jsme ho nemohli pohnat. Depozitum Beruška se aktivně věnuje základní mezi třída. Její červený stánek najdete proti hvězdové bráně, kde zakoupením jakéhokoliv výrobku vyspějete na tyto pejsky. Celý výtěžek je vždy plně využit na péči obci v depozitu Beruška. Vždycky to byl on, my to jim bával na ramene, jestli to byl on. Josera. Josera je německý výrobce krmiv pro psy a kočky se 70-letou tradicí. Josera má kvalitní krmivo pro vašeho maslíčka každého plemene, stáří a aktivity. Firma Josera si považuje, že stejně kvalitní krmivo pro západoevropský i východoevropský trh vyrábí pouze v mateřském závodě v Bavorsku. Jsme si tak jistí kvalitou krmiva Josera, že v případě vaší nespokojenosti vám odebereme zpět za plnou cenu otevřené i částečně spotřebované balení krmiva. Navštivte náš stánek na výstavišti a přesvědčte se osobně o dalších výhodách spolupráce s námi. Váš tým Josera. Firma Bardo se představuje novinku ve svém sortimentu. Granule lisované zastudená ze 70% zrušeného masa.